nazar, kámo. Čau, kámo. Je to dnes večer na rotačí, majú nové príkute. Jasné, si zaspal. Tvoj prívesok. Kde jste ho našli? No, potkali jsme jednoho údržbáře a ten nám ho dal. Údržbára? Jakého údržbára? To je jedno, našel ve filtraci. No. Teda, teda, já se zblázním. Je to, jste prejezdí, kluci, já už jsem oplakal. No, vidíš, Janče, ty už ho nikdy neuvidíme. Lidi, lidi, našel jste ten přívěšek ve filtraci. Vypadnout. Jak vypadnout? Žádný vypadnout. Teď si tady dáme jedno pivko na oslavu. Ale po zmrzku. Další. Nie, nie, to nemůžeme. Prečo? No, už je moc hodin a měli bychom se jít domů pořádně najít. No a okrem toho Leonovi už je určitě smutno. Mm. Ano, pojďme už. Pojďme. No, pojďme. Dobře, no, tak si to pivko dáme na chalupě. Ahoj. Ahoj. Ahoj.